Takže jsem rád, že jsme se tady takhle sešli, ale protože jsem se nám nepředstavil, tak moje jméno je Ošlejšek Jiří a momentálně jsem měsíc registrován jako básník České republiky. Jak, proč jsem začal psát básně, to vám teď řeknu. Mám tou rovnou i básničku, hodnou. Psal jsem články do novin, tím mě však odmítali, cenzurovali, protože byly pravdivé, takže se jim to nehodilo. Takže jsem vlastně ze zoufalství ze mě udělali básníka, protože jsem začal, já zoufalec, psát verše. Místo těchto článků jsem začal psát verše. Takže první báseň v mojí sametové knížce se jmenuje Redakce. Chtěl bych vám teď říct si pravdivě a jasně, proč jsem vlastně začal psát ty básně. Nejprve jsem svými články chtěl varovat jelimánky. Redaktorka mi však řekla, že to půjde těžce, abych si dal svoje články u nich do inzerce. Ani ona nemůže si napsat, co si myslí. Mám si vybrat jiný plátek, více nezávislý. Na to jsem mi odpověděl, že tam mají nestvůru. Všichni už ji dobře známe, totalitní cenzuru. Lépe psát jim pravdu, než mít srdci jambu. Komu pravda tolik vadí, ten nás prodá, nebo zradí. Redakce mi znechucen. Psaní básní nepřímo tak donucen, nevzdal jsem to, básně píši stále, i když tvrdí, že jsou nedozrálé. Když svou víru člověk nestratí, špatná věc se v dobrou obrátí. Básníku se zjeví skryté panorama, co dar, inspirace, s koskem pod nohama. Tak to je ta báseň a přesně tak se to stalo, přesně tak jsem byl v té redakci. A v těch nakladatelstvích v redakcích mi řekli, že básně jsou. Teda články jsou špatné a v nakladatelstvích mi řekli, že básně jsou nedozrálé. No, takže samý klacek pod nohama, takže mě vlastně donutili k této činnosti. A teď nám řekněte tu o tom vlaku. Vláček, to je o severní Čechá. Jedu vláčkem za tebou, slyším Pražce klepat, světla mají zelenou, snad mě budeš čekat. Známou krajinou vláček si jede za tebou, nebo domů mě veze. Nemohu poznat správný směr cesty, ty jsi můj domov i trať mezi městy. Vláček se ponořil do lesa, zeleň a modrá nebesa. Trať stoupá a klesá. Jaká to venku podivná změna, tohle je krajina severních Čech. Chce se mi zvolatí běda, ach běda, dusím se, nemohu popadnout dech. Proč cestovat až na měsíc, vláčet tam celou rodinu, když nedaleko od Teplic spatří měsíční krajině. Vláček se potratí, pomalu vyne, krajina za oknem, to je má vlast. Vidím, jak příroda trpí a hyne, jak si dní pro sebe budujem pas. Tak můžem kolo. Bude pan průvodčí, ale. No dobře, já to zkusím. Na kole. Šlapu si to na kole, kam chci, tam si jedu. Dávno nejsem batole, do hor si zajedu. Zákaz vjezdu motoristů, pro cyklisty neplatí. Kam daleko pro turistů, kolo se mě vyplatí. Kolo mě také ekolog pochválí, že je to doprava levná a čistá. Ve městě ušetřím poplatek za stání, parkuji kdekoliv, je dosti místa. Pojeď s námi na kole, nezažiješ nudu, poznáš dobré přátelé, já tam také budu. Dávej pozor, kola se ti točí. Točí se s námi kulatý náš svět. Až na kole ho spatří tvoje oči, pak budem si mít o čem vyprávět. No já tleskám. Já si myslím, že je grandiozní. Tak vám zarecituji básně, kterou jsem recitoval včera na Ústí na festu. Tak poslouchejte. Ta báseň se jmenuje Uzurpátor. Zakoupil jsem si vodní zdroje, pozemky a všechny spoje. Až si koupím moře, vzduch, budu něco jako Bůh. Mám i svoje pomocníky, manažéry, odborníky. Mám rád les a parádu. Pořídím si armádu. Mám pozemky na měsíci, osedlám si vlasatici, až si koupím planetu, s protivníky zametu. Postavím si na Pamíru svou kosmickou základnu, pak ovládnu čas vesmíru,
ufony tam napadnu. A co na to sám Bůh praví? Kam tenhle svět dospěje? Nestvořil jsem všechny dary pro jednoho zloděje. K tomu spěje tento systém, upozorňuji. No? Podívejte se, tady mám svoje knížky, jo. Jak to říkám? Protože, podívejte se, na svého spisovatele jsme se domluvili, že to dělám dobře, jako všichni ostatní. Knížku si musíte nejdřív sám napsat, za své peníze nechat vytisknout, zadarmo ji povinně odevzdat do knihoven a potom si nesmíte prodávat, protože je černota, ano? Tak já každému říkám, nákladně stojí 60 korun. Mně, no? To je všechno, co můžu dělat. Můžu vám to učit, ale mezi tím můžu ji recitovat, jo? Jo, veše. No ne, veše, no tak to je jistý. Sametové. A ještě mám čtvrtou knížku, tu tady nemám. Kde ta knížka pro děti? Jo, tam je to psáno. Co? Je tam už nějaký text, ne? Jo, tam je text. No, takhle to dělám a takhle to dělají všichni, protože tato vláda z nás chce udělat pracující, nevědomé, bezduché bytosti, jo? A proto nám nedává peníze na kulturu. Cirkus. No. Tak pojďme. Můžem. No tak můžu, jo, já sice taky mám rád, jo, ale tyhle ty zrovna nemusím. Ptáci. Ptáci se po kraji rozlétli. Chtěli se u nás trvale zahnízdit. Některým občanům hlavy popletli do drápu všechnu moc. Chtěli uchopit. Ten, kdo se odvážil vyplašit ptáky, ohrozil bezpečnost státu. Jen konta hledal si zákonné páky, jak chtěl zakázat státu. Ptáci modří, ptáci, vzali jste nám práci, změnila se ústava, špinavová zůstala. Příroda plná odpadku, od ptáku špinavé kopy, ne předem, ale po zpátku, spěme se do Evropy. Dejte si pozor na tyhle ptáčky, na hranici, mají své značky. Až zas budou zovat kačky, připravte si na hranici. Poslední dobou ptáci se zovou, poslední zlovou klovou a klovou. Dejte si dobří lidé pozor na ptáky, vůbec se nedají vychovat. Dělají špinu, mají ostré zobáky. Mohli by nám oči vychovat. No tak, je to můj názor, jo? Každý může mít jiný. Jinak mám kamaráda, ten je taky modlý tak a je dobrý. No takže jo, protože já se přiznám, já jsem od roku 90 ve straně zelený. A víte, co jsem napsal panu Bursíkovi, on mě zná. Podepsal jsem se básní. Napsal jsem mu krátkou větičku. Napsal jsem mu, že se z něj stal zelený papagaj, kterému zelené peří opadalo, narostlo mu modré a už ta jenom tři slova. Modrá je dobrá, jo? Tak, to jsem mu napsal. Básník, podpis, jo? Ono si to rozebere. Tak právě konal ten, co mluvil, provokoval. Jenom tak se chvilku postal. Pak se k mikrofonu dostal. Viděli to s námi z protějšího domu, jak jsem přestupoval mikrofon. Když jsem stačil říci dvě, tři slova, osvobodě slova, už tu stojí dva chlapy jak hora, když nebojí se mnou, no. Rychle vyplý aspoň prout. Nescházelo moc té chvíli, že mě na náměstí nezmlátili. Zkázala mi pouze báseň, potom si čítat to báseň. To se mě stalo v Liberci na náměstí, jo. No, takže musíte si vybrat nějakou. Zkuste si taky vybrat. Vyberte si tam něco. No. To je pro dospělí, tam to je takový... Něco pořádnýho. A tam něco ochlastu. Vyště, benzín. Já to nevidím, že? Vidím, tady to vidím, ne? U řeky vidry, právo na život, no, něco, buď to hezkýho, nebo moc ošklivýho, jo? Tady to je pro dospělýho. No, cokoliv. Co bude? Co bude? Slova má snad překvapí tě, lidstvo čeká spása, to už bude na planetě jenom jedna rasa. Všichni známí politici budou v naší straně, poslanci a odborníci zruší všechny daně. Nebude se platit nájem, budou se hrát nové hity, život bude pro nás rájem. Teď jsem to zapomněl, omlouvám se, jo? Já to bych přijedl. Znova, celý znova, jo? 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 Celý znova. Dám mi nejte něco jiného. Mafiáni. To jsou dneska velcí páni. Mají své poradce a vybrané finance. Našinec už nic nezůže. Odborně ho stáhnou z kůže,
pak kdo přijde o práci, mají z něj legraci. Kdo jim dělá potíže, dostanou ho za mříže. A to se jim postaví, vidí kluku do hlavy. Zvoleného politika, mafiánská zlomí klika. Pak ho máme ve vládě, v parlamentu, na hradě. Když se volit stále plete korupce a zatím pete, bude lépe nebo bude, i mafián je